Tak Česká republika dneska vyhrála nad Slovenskem poměrně urputný boj. Jak se to vítězství rodilo? Tak já myslím, že my jsme hráli celou dobu dobře. Vlastně dělali jsme pár chyb, ale vlastně nedostali jsme góla, což je hlavní, a když nedostali góla, tak vlastně vyhráte. Jak důležitý byl ten gól na 1-0 z přesilovky? Já si myslím, že to bylo důležité, že jsme si všichni oddechli, že vlastně vždycky je to lepší, když vedete. Takže to byla taková úleva, a pak stačilo jenom nedostat gól, a takže to bylo dobrý, tak tam. Slováci hráli poměrně urputně vzadu a bylo to podobný jako s Ruskem ten zápas? Bylo to docela podobný, vlastně Rusko taky hrálo, že to odstupovali, to sami Slováci, moc to těžko hraje na ně, ale já si myslím, že vlastně dali jsme dva góly, což je výborný, a hlavně jsme žádný nedostali, což je vlastně super. Co vám tyhle dva první zápasy ukázaly na turnaj? Vlastně já si myslím, že nám ukázali, že můžeme hrát jakoby s kýmkoliv, že vlastně hráli jsme s Ruskem vyrovnaný zápas a Slováci jsou taky výborní, takže vlastně nám to ukázalo, že můžeme hrát s kýmkoliv na turnaj, takže si myslím, že do tohle, no. Zítra den volno, pak vás čekají další zápasy proti domácím Finům. To bude poměrně asi vyhrocená atmosféra tady v hledišti a celkově. Tak jak se na ten zápas připravit? To já nevím, ale vlastně vím, že na ten zápas se všichni těší, protože tady bude hodně lidí a vlastně s domácím Finskem to bude něco speciálního, takže já si myslím, že to bude výborný zápas a všichni jsou na to natěšený. Jak moc ovlivnil příjezd Davida Pastrňáka do týmu? Změnilo se něco v kabině? Já si myslím, že ne. David je výborný hráč, jak na ledě, tak mimo led, takže vlastně David vlastně nic neskazí, takže vlastně je s ním sranda a všechno. Takže já si myslím, že to jenom přispělo. Vlastně máme výborný útočníka navíc, což se vždycky hodí.